to počul vás, Bobine. Pánky, však kúkaj, aj hrybu mám fajnú. Však áno, máš tu hlavu jak Peťa Dubák. A ľudovky, víš tancovat, keď mňa bereš na zábavu? Ha, počkaj, mokasiny s tebou zedené. A co sa tak ženeš? Co nečuješ, však mám hovno na krajičku. Sme žrali bobovicu s Jerem. Jej, to pumpa. Chvíľku počkaj, idem sa vysrať. Víme! Tému Vidlákovi. Jdeš od ní! Jde! Nemaruj se, Bobine! Napáp ti, hovado! Já Bobil nevěděl, to jsem prosím tě. Ber se dom! Můžeš mi vysvětlit, proč mi drbil? Nech mě! Já! To mi jako závisí, že jsem zbalil pěknou babu? Alebo co? Můžeš mi to vysvětlit? To je naša Žaneta, debile. Fakt? A JR co? Co je s JR-em? On za to může. Bože, já se hned zbalil kurbu, již na hotel. Mě povídá, že prohlédni za tu a nějakou si najdi. Já jsem nevěděl, že to je vaše sestra Bobby, přicám Bohu. Kde si tak dlouho? Byl jsem objednat tu nízku slivku. More nečítaj, pojď. Trůbo. To musíš být vždycky taky sprostý. Aj keď jsem obyčajně dřívča ze smrdák, tak nejsem žádná handra. Ale já vím dobře, drž hubu, pojď. Já, Bobby, to jsme včera vidět. Měl jsem na hoteli tu z těch smrdách, tu Martu, víš? Poznáš, ne? Byl jsi vůbec na zábavě? Pravda. A kde se smotal ty? Mě za sraní chycího po cestě. Mater tam. Pěkně za to drží důvo. Ale já ještě občas zaserem a smrdzím jak hovado. No prostě, nebudeme už chodit do toho šaština žrávat. Já to už kašlem jednoducho. Rozumíš, v Senici se dá fajnovo rájez bar, kde, že hen tam iba sereme jak líoni. Nemůžeme mít ani stredka. Porádku. Doriešíme neskôr. Ale inší mám na srdci. To se samé ucho, vyprávěj. Poslouchaj, ty koho jsi dotáhl na zábavu? Však Ondru z Lakšár, proč? Ty jsi to vyvedel. Co do piče? Našu Žanetu jsi chtěl potáhnout. Díky tebě. Vypadá, že máš nervy na mě. Snad dnes chceš udělit vlastného bratra Bobby. Daj, tvoj, nech mě! Bobine, nech mě! Bobby! Skončili jsme my dva!